Účelem jeho díla nebylo nikdy bořit, ale vždy stavět. Plást mosty, neboť nás všechny musí živit naděje, že celé lidstvo se zblíží, a to tím snáze, dobře-li se pozná navzájem. Příslušníci avantgardy se vysmívali Alfonzu Muchovi. Antikváre adekvát směšné. Musím bojovat za to, aby Jiříčkovo dílo bylo zachráněno. Já si myslím, že Mucha to namaloval tak, aby to cestovat mohlo. Nebýt Moravského Krumlova, epopej dnes by neexistovala. Tam byla plátna, tam a tady taky. Já nevím, co to je v tom díle, ale prostě polarizuje tu společnost. Nic takového jako slovanstvo nikdy neexistovalo. Toto není naše historie. To je směšný nacionalistický konstrukt. Čekem mögen vielleicht nicht so viel, aber Japaner mögen sehr gut. Viel behalten. Epopeje je vyprávění. A hrozí-li našemu světu, že v něm zmizí vyprávění, pak mu hrozí, že v něm zmizí všechen smysl, na který spoléháme a kterému důvěřujeme.